Ahoj, akorát teď jdeme z Niky z baráku a jdeme tady na pískač. No a jdeme si hrát. Jo, půjdeme na houpačky, ale je tady hodně dětí, protože tady jsou raz, dva, tři, čtyři družiny, takže fakt jako síla, protože tady je první C, první a to, a druhá a to, a třetíáci a to, ty asi někde jsou zalezlí. Tady máme pískač, takhle, pískač, tady kluci hrajou fotbal, tady máme taky menší hřiště, když máme tělocvik, tak musíme obíhat. A vlastně tohle úvod, já jsem Eliška, tady to je Niky, točím poprvé, nebylo jako by poprvé už po několikrát, a někdy jsem to neodhodlala se to na YouTube, ale teď jakoby jsem tady poprvé a prosila bych, kdyby se mohli poslat nějak jakože, co se mi nelíbilo, co se mi líbilo a taky jako, jak by se mohla jmenovat na tom YouTube, takže nějakou jakoby, aby jsem to řekla, nějakou přezdívku. No tak takhle tady máme to naše hřiště, tady takhle sedí spíš taky to. Tady máme naši sportovní halu, nevím jestli jde vidět, je tam sportovní hala. Tak to je prostě, máme školu a to je prostě, to školy prostě, že 10 dní, to je naše škola, tak my víme prostě, jo, to je ta škola, to je to, jak tam máme tu halu, že jo, no tak to všichni poznají. Už to říkala, no. Omlouvám se za to, kdyby tady bylo nějaký moc velký hluchno, nebo no, a kdybyste neslyšeli, nebo kdybyste neslyšeli, protože jsme venku, že jo, tak vlastně řekli si skoro všechno. No, tak tady teď jsou kluci, tady leze po síti, nevím, co vidíte, takový náš malý šílenec, čtvrťáček. Tak teď jdeme kolem, zrovna to je baráček, to je naše škola tady to. Tak jdeme kolem naší školy, obcházíme to, že půjdeme před školu. Chtěli jsme původně na pískač, ale tam nepůjdeme, protože tam jsou družiny, takže si počkáme, až odejdou. Tady můžete vidět zblízka naši školu. Jo, ještě vám řeknu pár věcí o mě. Já jsem šestačka, to je to taky šestačka, já jsem Ačačka, ona je Bčačka. A bude to možná taky Ačačka, protože přestoupí do naší třídy. A já mám 4 sourozence, jsou to všechno holky, ona má jednoho sourozence a je to kluk a chodí do 3. třídy. No a akorát jdeme ke škole a družiny, že jo, taky, takže to budeme obcházet jako trla. Takže jestli teď uslyšíte nějaký hluk, tak to je kvůli tomu, že tady kamarádka telefonuje a my jdeme to. Takže bych chtěla ukončit tohle video a chtěla bych vám říct, užijte si to a určitě napište. Ahoj!